Zdravím vás všechny. Možná bylo dobrý říct, že tyhle videa nejsou točený v jeden den. Je to točený vždycky z více dní, a protože ne vždycky mám náladu. Ale za to, když už točím, tak je to aspoň bombastický, je fakt hodně energie. Takže, so guys, včera jsem udělal takovou soutěž na Bramberku a já vám to ukážu. Teď to vypadá dobře, teď to vypadá OK. Yo, looking fresh. Ale předtím jsem udělal úplně shitty hoši, jakože to vypadalo fakt extrémně špatně. To je bullshit. A naštěstí mám takovýho pána, který mi s tím radí a řekl mi, že to vypadá na hovno. Já jsem to celý předělával, ale jsem za něj hodně vděčný. Je to člověk, který tomu asi rozumí mnohem víc než já. Já jsem neviděl, že mám tolik chyb. Jo, ta soutěž tam asi probíhá do teďka, takže jestli chcete, tak si můžete jít zasoutěžit. Ale jelikož na tom Instagramu nemám žádný followery, tak budu psát e-maily třeba 3000 lidem. A musím to udělat tak, aby to vypadalo dobře. A dneska jdu točit na Bramberg, i když jsem měl slíbený, že mě nechá kuchař si natočit kuchyni a jídla a takové věci. Ale bohužel, kuchař je pryč. A já nevím, co to mám popravdě už točit, protože je to restaurace a chata, tak logicky bych tam měl točit jídlo, ale on tam není teďka prostě. A my jsme si dřív nerozuměli moc, jo? On to nechtěl jako dělat, ale pak jsem ho přesvědčil a dneska je v Praze. Jo, chci vám extrémně poděkovat za vaše feedbacky, protože to nebylo přes Messenger, to nebylo přes Viber, to nebylo přes holuby, přes dopisy, to bylo mé IRL z očí do očí. Ať už třeba ve fitku, anebo ve škole, tak jsme vždycky přišli borci a jo, ty tvoje videa jsou fresh. A já jsem měl z toho obrovskou radost, fakt, protože já jsem se bál hodně postovat, upřímně. Jako před tou kamerou já nejsem tak komfortní a hlavně když já nevím, kdo na to vlastně ani kouká, což mě celkem straší. Ale zatím jsem fakt hodně spokojený a šťastný, protože mě to celkem baví, ale ta frekvence těch videí je pup, ale ani s tím se neudělám. Ale stěžoval jste se na dálku, tak budu víc japovat. Jsem úplně vymlácený, včera jsem byl na sparingách a ty lidi tam jsou prostě hoši magoři. Podle mě by měl každý z vás začít nějaký bojový sport, kluci, protože to je velmi důležitý pro váš seberozvoj. Oh yeah. A hlavně vím, že všichni se tady věnujete self-improvementu, protože to je obrovský trend v dnešní době. Also, wait. Plánuji zajít za další hotelem, myslím, že to je hotel. A budu to všechno natáčet, přímo natočím tam kamerku na ksicht a dobrý den, přímo jak tam prostě vejdu, OK, s těma věcma, s těma plakátama, prostě jak jim to všechno připravím. Mimochodem tenhle úhel asi uvidíte často na kameře, protože je to komfortní, je to akorát v výšce, a je to na poličce mimochodem, a je to akorát v výšce mojí hlavy a nemusím tady mít stojan, který je extrémně otravný. So, anyways, that's all for now. A já mezím si dát snídaní a trochu trávit čas s rodičema. Protože čas s rodičema je extrémně důležitý. Když tady nejsou navždy, tak travte čas s rodinou, to asi ne. Nevím, jaký rozkaz slova trávit. Anyways, zatím. Tak videa nějaký jsem dotočil, bylo to hodně narychlo, protože jsem to neměl připravený, ale chci se s vámi podělit o dost traumatizující uvědomění a to je to, že já mám hrozně křivý ksicht. A je to tím, že já spím na jedné straně, protože mám šikmej nos a kdybych spal na té druhé straně, tak se mě jakoby ten nos přilne k té chrupavce a nemůžu dechat, takže když spím na té druhé, tak se mě ten nos otvírá a já mám kvůli tomu prostě úplně nesymetrický obličej a jakože mě to je kinda jedno, prostě to je akorát vidět na té kameře, nemyslím si, že by to bylo vidět IRL. Měl jsem možnost jít na operaci, ale kdybych šel na tu operaci, tak už bych asi nemohl boxovat, takže bohužel. A teď pojedu domů, asi do fitka a zase dám nějaký záběry z fitka, nějaký moudra. Zdravím, do vlogu. Čau. Seru na moudra z fitka a jsem v Praze, protože jsem byl nedobrovolně přihlášen na program Univerzity Cevro na týden vysokoškolákem a měl jsem v plánu, že tady zůstanu celý týden, ale protože mám hodně práce ohledně třeba e-mailu a takové sraček, protože to vůbec neumím, musím se to naučit. Mám hodně editování, tak budu jezdit domů a zase jezdit sem do Prahy ráno. Jsou to přednášky od 9:30 třeba do 6, takže je to fakt hodně náročný, ale zítra jdu na Bramberg asi točit. Vůbec nevím co, ale ten kuchař mi konečně povolil, nebo konečně jsem se domluvil s tím kuchařem na nějakém datu a místu, kde si můžu přijít něco natočit. Ale já to neumím upřímně, já nevím, jak točit ty videa, jak jako pozicovat ten telefon a tak, abych natočil hezký video, kde
je prostě to jídlo. No. Uvidíme, bude to čistá improvizace, ale takhle jsou všechny moje videa. Já většinou jenom přijdu na to místo a začnu vymýšlet ten scénář na ty videa na místě. Co je? A jdu se najíst. Kuba předkrm, tady je Sára Vrbová a tady je Alex Pereira. Hey guys, Milade, we're skoč pod going... tramvaj třeba. Milade, já se fakt strašně bojím. Já tě chytím. Pojď, dělej, kámo. Aničko. Oh shit. Ne, Milade, fakt děkuju. Tak je úterý 11 hodin večer a teďka stříhám to video a zjistil jsem, nebo já, jak jsem měl z toho Bramberka, tak jsem točil dobrých 5 minut japování a fakt jako kvalitního. Ani nevím už, nad čím jsem se tam rozmýšlel, fakt jakože bohužel jsem měl mikrofon asi někde v prdeli a nemám ten zvuk, nejde z toho ani jiného. A už nemám moc náladu to řešit, musím vstávat zítra brzo, abych stihl jet do Prahy na ty přednášky a zase se vrátím stříhat jako dneska. A něco jsem si stříhal nejenom pro sebe, ale pro Bramberg a poslal jsem tady pár e-mailů, takhle. A uvidíme, no. Ve zkratce jsem v tom videu, kde jsem mi nahrál zvuk, řešil to, jak za mnou chodí hodně lidí a s tím, že se ptají mě, kam chce na výšku a že já vlastně vůbec nevím, kam mířím. Já jsem hodně lítal po univerzitách teďka. Byl jsem na ČVUT, Matfizu, a teďka jsem třeba na tom Cevru a tak. A ty učitelé jsou fakt, jako mě fascinuje ta úroveň vzdělanosti těch profesorů a učitelů a hrozně je respektuju a vzhlížím k nim. Jakože já si řeknu OK, good for them, ale mě to vlastně tolik jako nezajímá. Ať ani ta informatika, ani fyzika, ani chemie, ani tak. A je to špatně? Prostě já si říkám, jako nechte mě bejt, už se mě přestaňte na to ptát. Já fakt nevím, prostě nevím, co chci dělat, nevím, kam chci jít na výšku, nevím. A nejhorší na tom je, že kolem mě ve třídě třeba, anebo na škole, všichni mají nějaký záliby, všichni chtějí někam jít, všichni mají úplně promyšlený celý ten život a tak. A já jsem takový trochu lost a jako sere mě to, nebudu lhát. A hlavně třeba učitelé to do nás dost hrnou, nebo tlačí nás do toho, aby jsme se vybrali vysokou školu a vybíráme si semináře, že jo, a takhle a zaměření. A snad nejsem v tom jedinej, nebo doufám, že v tom nejsem jedinej. A nemyslím si, že je to špatně, že nevím, co chci dělat. A vystřídal jsem toho dost, ale ve škole z předmětů vůbec nic. Možná jsem jenom unavený ze školy, ale zase jako nemám moc důvod, jo. Já jsem v té škole dělám fakt jako minimum a neinvestuju do toho vůbec čas. So yeah guys, hrozně mě mrzí, že jsem přišel to video. Myslím, že jsem tam rozbíral mnohem víc, ale takhle by to snad mělo stačit. A já vám moc děkuji za zhlídnutí a uvidíme se asi u dalšího. Tak čau, nebo určitě u dalšího.